진짜 써야 돼.
to očistit, jak to máš zpátky. Thank you.
přeci není normální, ale...
Ja, ja sam bolje. Máme jich věci, ale máme já víc, ale. Už se nemusím vůbec ani stát, tam může se otočit 3-0 a je pokoj. Ale nemusí tady vůbec. Nikdo tam nemusí být, tam tady zeď a je to. Je to tady. Fajn. To se hledně možný. A proč mě máš nebavit? Máš to nebavit, aby mě nebavila? A to je i pro rádu, ten časný tým, 30 nocí.
Thank you.
to mě tak točí, tak to bude to doma. Že to neskočí, jo. Přece na to, to bylo špatný. Další. Thank you.
vždycky sedne, pak to se vůbec nevíde. Se
vysvětli, šteluje se na to. Umění, ty Marko, teď tím centiákem to vzít, ty vole. Ty vole, promiň.
Vy si byl jako sobou.